Ty krále, tak já jsem si pochcel bazoury, vole, ještě u vás tady. Já pochcel. No ty vole, no barák plný hajzlu, ty vole, nic nefunguje, vole, rozumíš, vychcete se, důlce, vole, tam přijdeš, vole, lekneš si akorát fotobuňky, vole, tam to splachuje, kde chce, vole. No, hajzlu je tady dost. Ty krále, co jsem komu udělal, vole, podívej ty bazoury, vole. No, nic moc. No to bych řekl, že nic moc, vole. Ty ve, kde mám auto? Jaký auto? No úplně nový Hyundai, vole. Hyundai? Ty krále, já jsem tady měl auto, vole. To mi neříkej, vole, že mi na ČMF si ukradli auto, vole. To neříkám. Ty krávo. Ty vole, kdo za tím stojí, vole? Cajti. Ale hovno, policajti, vole, já vím, kdo za tím stojí. To otáhli. Co otáhli? Že mi to otáhli, jo? Sepsem. Ty krávo, vole, to je to parobkovo gestapo, vole, rozumíš, vole, se jdeš vychcat, vole, a ti otáhnou auto, vole. Ty vole, jak to budeme řešit teďkon, vole? Jiřík ještě spí, vole, jsem ho slíbil odvíc domů taky. Ožrali. Ty krávo, to jsou svině, vole. No rozumíš, vole, a ty my si platíme, vole. No nic, tak já tě to hodím svojím služebním. Jako tím žukem vaším, jo? Svazovým. No. Ty, vole, mě jebne, vole. A i mě.